Dneska bych se chtěl zaměřit na pohádku Perin Baba, a to sice na její dvě verze. Jednu tu známou u nás slovenskou pohádku a jednu nějakou, kterou jsem stáhl, vypadá to, že je asi německá. Má tedy na rozdíl od té naší, která má skoro hodinu a 40 minut, tak tahle má 57 minut. Perin Baba vystupuje v obou těch pohádkách a v obou těch pohádkách ovládá počasí a hlavně natřásáním a vyklepáváním periny způsobuje na zemi dole sněžení. V naší pohádce, v té slovenské teda budu říkat, tak tam k Perin Babě přichází malý hoch, kterého ona zachrání před svojí takovou souputnicí, kterou je smrt, hrají Valérie Kaplanová, a ten hoch u Perin Baby žije nějakou dobu a potom se chce dostat na svět lidí, také se tam dostane a tady se vlastně zamiluje do dívky a celé se to potom odehrává vlastně v tom světě, kde on bojuje o právo na tu dívku a proti úkladům nevlastní macechy a nevlastní sestry naší hrdinky. V té německé verzi nic takového není, jsou tam tedy také dvě sestry, ale nemají se moc v lásce. A ta jedna hodnější padne do studny a odchází k Perin Babě, kde pracuje a slouží. No a za odměnu dostává potom zlaté šaty a může se vrátit zpátky na zem. Ta druhá sestra samozřejmě závidí, tak to nastrojí tak, aby se tam dostala také, ale samozřejmě u Perin Baby už není tak vstřícná, není tak laskavá a když se vrací zpátky na zem, tak je ošklivá, má špinavé šaty a podobně. A teprve díky své laskavé sestře, která jí vlastně nezatratí, tak postupně získává zpátky svoji krásu a nakonec se stane také dobrou a milovanou dívkou v té své vesnici. To je poměrně velký rozdíl. Co je tam stejný? Je tam stejná studna, kde v německé verzi ta dívka do studny padá a tam odsaď propadne do světa Perin Baby. Ve slovenské verzi tam také padá, ale je zachráněna, takže tam tudy se k Perin Babě nechodí. V české verzi je kmotřička Smrt, která tam hraje poměrně velkou roli. V německé verzi tato postava vůbec není. Dalo by se říct, že každá ta pohádka je úplně jiná a že je dohromady pojí pouze postava té Perin Baby a pouze vlastně autoři, což byli bratři Grimmové. Také se obě ty pohádky filmové odehrávají v podstatě ve skanzenech, protože je to zasazeno do doby, která už minula a ty stavby, které jsou v té pohádce potřeba, tak ty už zůstaly pouze jako skanzenové a muzeální záležitosti. Jinak obě pohádky jsou pěkný, myslím si, že ta slovenská je tedy taková monumentálnější, obšírnější, má víc těch postav a má podstatně složitější a také takovej zajímavější a lákavější děj, ale v pořádku a dobrý jsou. Dneska bych se chtěl zaměřit na pohádku Perin Baba, a to sice na její dvě verze. Jednu tu známou u nás slovenskou pohádku a jednu nějakou, kterou jsem stáhl, vypadá to, že je asi německá. Má tedy na rozdíl od té naší, která má skoro hodinu a 40 minut, tak tahle má 57 minut. Perin Baba vystupuje v obou těch pohádkách a v obou těch pohádkách ovládá počasí a hlavně natřásáním a vyklepáváním periny způsobuje na zemi dole sněžení. V naší pohádce, v té slovenské teda budu říkat, tak tam k Perin Babě přichází malý hoch, kterého ona zachrání před svojí takovou souputnicí, kterou je smrt, hrají Valérie Kaplanová, a ten hoch u Perin Baby žije nějakou dobu a potom se chce dostat na svět lidí, také se tam dostane a tady se vlastně zamiluje do dívky a celé se to potom odehrává vlastně v tom světě, kde on bojuje o právo na tu dívku a proti úkladům nevlastní macechy a nevlastní sestry naší hrdinky.
V té německé verzi nic takového není, jsou tam tedy také dvě sestry, ale nemají se moc v lásce. A ta jedna hodnější padne do studny a odchází k Perimbabě, kde pracuje a slouží. No a za odměnu dostává potom zlaté šaty a může se vrátit zpátky na zem. Ta druhá sestra samozřejmě závidí, tak to nastrojí tak, aby se tam dostala také, ale samozřejmě u Perimbaby už není tak vstřícná, není tak laskavá a když se vrací zpátky na zem, tak je ošklivá, má špinavé šaty a podobně. A teprve díky své laskavé sestře, která ji vlastně nezatratí, tak postupně získává zpátky svoji krásu a nakonec se stane také dobrou a milovanou dívkou v té své vesnici. To je poměrně velký rozdíl. Co je tam stejný? Je tam stejná studna, kde v německé verzi ta dívka do studny padá a tam odsaď propadne do světa Perimbaby. Ve slovenské verzi tam také padá, ale je zachráněna, takže tam tudy se k Perimbabě nechodí. V české verzi je kmotřička Smrt, která tam hraje poměrně velkou roli. V německé verzi tahle ta postava vůbec není. Dalo by se říct, že každá ta pohádka je úplně jiná a že je dohromady pojí pouze postava té Perimbaby a pouze vlastně autoři, což byli bratři Grimmové. Také se obě ty pohádky filmové odehrávají v podstatě ve skanzenech, protože je to zasazeno do doby, která už minula a ty stavby, které jsou v té pohádce potřeba, tak ty už zůstaly pouze jako skanzenové a muzeální záležitosti. Jinak obě pohádky jsou pěkný, myslím si, že ta slovenská je tedy taková monumentálnější, obšírnější, má víc těch postav a má podstatně složitější a také takovej zajímavější a lákavější děj, ale v pořádku a dobrý jsou.